zkouška. Jde zkouška. Dobrý, takže nahráváme. Takže dneska jsem vám chtěl říct, že přijel náš Ivan. A proto na jeho počest jsme dneska udělali malou party. A teď vám toho člověka předvedu. Jinak, to je ten super herec z toho filmu, kdy jsme jezdili Larvik Oslo. Takže to je ten herec. Nejdřív, ale však vám představím největší herečku z Norska. Koho? Která pije mlíko celý odpoledne, až jí z toho bolí hlava. Pak největšího pohodáře, který mu, když se narodil, tak mu roztrhli držku, protože se furt směje. Ivana, hele. Oh yeah. Pusmi Ivana, Ivana. Takže tenhle ten pán se narodil, jako spoustu lidí má nějaké vady. Někdo se narodí s předkusem, někdo prostě má roštěp, ale tenhle pán se narodil s roztrhlou držkou. A tady ho vidíte, protože on vstane a už se kurva směje. No a tamhle ten hlavní. To je ten, co za to může. To je ten, co za to může dneska. Oh yeah. Marťo, a chybí mi to tvoje fucked up. Já vás zdravím. Moc. Ivane, ahoj. Asmálně jo. A pošli pozdrav do Česka, nějakej. Tak líbe zdrýš, tak. Nějakej pozdrav do Česka. Něco, něco Čechům vzkáš. Ahoj Česko. Fuck you sněhe. Tlustice. Ahoj, fuck you sněhe. Fuck you Česko. Takže Romana, jsme se chtěli právě zeptat. Romanu, pojď fajčit. Jestli má vypráno na příští víkend. Nejradši se dívám na toho našeho odboráře, jak přemýšlí. To není lovský ty věc, tak zamyslený, hlava podopretá. Tak má tu plnou hlavu. A byť či nebyť. Toho cestování, té mapy. Kde by všude v Norsku chtěl cestovat. Jsme se chtěli právě zeptat. Hlavně jsem zapomněl dneska natočit největšího řízka, který se stará o ty naše čistý traky. Takže to je pán, který věčně plave v kyselině. Proto nemá vlasy, já se za to omlouvám. Ale takhle tady žijem. To je jediný člověk na světě, který se v životě nemusí stříhat. Že on o ty vlasy přijde ještě dřív, než mu narostou. A tamhle jsou dva naši kolegové, další. Jeden hraje Tomb Raider a druhý nějaký Gran Turismo. To je naše druhá familie z Polska a tamhle jeden nazdar. Nazdar. To je kolega z Blomkvist. To je kolega, který přijel z Německa tady, který se ožral včera a dneska si hraje za chytrýho tady. Rozumíš? Ale největší řízek, kvůli kterýmu dneska děláme party, sedí tady a pláče, protože mu chybí jeho máma. Je tak vytrtkanej, že se z toho nedokáže zpamatovat. Protože už vidí, jak kouká do té prázdné lednice v tom dachu. A nic. Uvidí tam jenom párky, krásnou norskou marmeládu, s kterou se bude teďka sobášit dalších 6 týdnů. A jediná, kdo může utěšit jeho srdce, je moje ožralá Marťa. I když Marťa není přímo
zainteresovaná. Tak já si vemu na slunce. Takhle. A nastajluju, nastajluju. Marťo, nastajluj se a řekni nějaké moto. U nás do Norska tady. Nesvěj i mojč. Fako sněhe. Ne. Řekni nějaké moto, Marťo. Jako co by si chtěla v Norsku dokázat, docílit, nebo řekni nějaké moto, prostě. Nějakou myšlenku. Tak sajus nerušíš. My sajus. A jako na téma Norsko, Norvej. Norsko. Tak Norsko, paráda. Zima. Jako velká zima na to, že jsi tady skoro nahá, jako, tak je tady velká zima. Ale řekni nějaký moto, řekni jako, co máš za plány, co bys tady chtěla jako nějakým způsobem vymyslet, dokázat, co by si jako prostě chtěla tady dokončit, nebo jako, kde by si chtěla dál pokračovat, jako. Přišla jsi sem dobrý, startuješ, ale chceš něco dál, tak řekni co. Co? Tak je to těžký. Tady je to těžký, ale krásný. A tobě, na té kamery, to říkat nebudu. Na co? Marťo, to si zvládla.